Dobrý den, přátelé. Jeden poté, tedy den po pondělní monitoru, a mohu vám s potěšením sdělit, že je tu pro vás úterní hodina s názvem Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak příliš neotálejme a pojďme na to. Nejprve se podívejme na portál Gatestone Institute. Nejtemnější tajemství Ameriky. Obchodování s dětmi zneužívání dětí a Bidenova administrativa. Zločiná praxe obchodování se stovkami tisíc nezletilých migrantů, kteří překračují jižní hranici USA a jejich zneužívání, je nyní díky politice otevřených hranic Bidenovy administrativy v USA zjevně normální. Podle Úřadu celní a hraniční ochrany USA proběhlo od ledna 2021, kdy Biden složil prezidentskou přísahu, na jižní hranici Spojených států 5 118 661 kontaktů s ilegálními migranty. Do tohoto čísla není započítáno nejméně 1 200 000 migrantů ilegálních imigrantů takzvaných Gotaways. Kteří nezákonně překročili americko-mexickou hranici, byli přitom přímo nebo nepřímo spozorováni, nebyli zadrženi a ani nebyli vráceni zpět do Mexika. Skutečný počet ilegálních imigrantů je neznámý. Může to být dvojnásobek počtu známých Gotaways, může to být třikrát horší nebo více, to ale nevíme. V současné době je pohřešováno nejméně 85 tisíc dětí. Podle statistik Úřadu celní a hraniční ochrany USA Počet nezletilých dětí bez doprovodu dorazivších na hranici se zvýšil z 33 239 ve fiskálním roce 2020 na více než 146 000 ve fiskálním roce 2021 a 152 000 ve fiskálním roce 2022. Mnoho těchto dětí je znásilněno využíváno K nucené těžké práci, aby si odpracovali svůj údajný dluh vůči zločineckým kartelům, které nyní údajně ovládají mexickou hranici a převádějí děti do USA. Tarali Rodas. Vistblogerka z amerického ministerstva zdravotnictví a sociální péče ve své výpovědi před soudním podvýborem sněmovny reprezentantů pro integritu imigrace, bezpečnost a vymahatelnost. Dne 26. dubna 2023 řekla. Můžeme o tom polemizovat, ale můžeme říci, že se vláda USA stala ať už úmyslně nebo neúmyslně ve velkém měřítku prostředníkem obchodování s dětmi v hodnotě mnoha miliard dolarů, kterou provozují padouši, kteří se snaží obohatit na úkor dětí. Tuto praktiku nazvala novodobým otroctvím. Dnes budou děti pracovat přes noc na jatkách, v továrnách a v restauracích, aby pašerákům a obchodníkům s lidmi zaplatili své dluhy. Dnes budou děti prodávány k sexuálním účelům. Dnes budou děti volat na tísňovou linku, aby nahlásili, že jsou týrány, zanedbávány a prodávány. Musím se přiznat, že až do roku 2021, kdy jsem se dobrovolně přihlásila, abych Bidenově administrativě pomohla řešit krizi na jižní hranici USA, jsem o jejich utrpení nevěděla. V rámci operace Artemis jsem byla nasazena na kontaktní místo nouzového příjmu ve městě Pomona v Kalifornii a pomáhala jsem úřadu pro přesídlení uprchlíků nacházet dětem v USA sponzory. Myslela jsem si, že pomáhám dětem nacházet lásky plné domovy. Místo toho jsem zjistila, že se s dětmi obchoduje prostřednictvím sofistikované sítě, která začíná jejich nábojem v domovské zemi, Pokračuje jich pašováním hranici USA a končí okamžikem, kdy úřad pro přesídlení uprchlíků doručí dítě sponzorům a někteří sponzoři jsou zločinci a překupníci a členové mezinárodních zločineckých organizací. Někteří sponzoři vnímají děti jako zboží a aktiva sloužící k vlastnímu obohacení, proto jsme dnes svědky expoze obchodování s pracovními silami. Chci aby byly tyto děti chráněny, proto vám chci říci, co jsem v pomoně viděla. Viděla jsem zranitelné domorodé děti z Guatemaly, které mluvili majskými dialekty a neuměli španělsky. To znamená, že si neumí říci o pomoc v angličtině ani ve španělštině. Tyto děti se stanou zajaci svých sponzorů. Mluvil jsem s manažerkami, plakali a vyprávěli mi strašné věci, které se dětem na cestě do USA staly. Viděla jsem bytové domy, kde bylo 20, 30 či 40 nezletilých dětí bez doprovodu. Setkala jsem se se sponzory, kteří se snažili současně sponzorovat děti z více kontaktních míst úřadu pro přesídlení uprchlíků. Setkala jsem se s případy sponzorů, používajících více adres, aby získali více dětí. Viděla jsem mnoho dětí v dluhovém otroctví. A tyto děti věděly, že musí zůstat u svého sponzora, dokud nebude jejich dluh splacen. Uvědomění si, že jsme dětem nenabídli americký sen a že jsme je místo toho uvehli do novodobého otroctví, bylo pro mě strašné. Tara Líroda zdodala, že poté, co svá zjištění zveřejnila, se jí její šéfové pomstili vyhrožovali mi vyšetřováním, vyhodili mě z kontaktního místa v Texasu a vzali mi odznak. Je to hrozná věc, když ve své snaze chránit děti hvízdnete na píšťalku a oni se vám za vaši snahu pomoci mstí. Ministerstvo zdravotnictví a sociální péče Spojených států amerických udělalo vše, co bylo v jeho silách, aby se o tom vůbec nemluvilo. Jessica McGogan, Expertka na imigraci v dalším svědectví řekla. V průběhu let byly deníky Washington Times a New York Times agenturou Reuters a projektem Veritas a dalšími médií publikovány četné zprávy investigativních novinářů poskytující barvité podrobnosti o zkušenostech nezletilých dětí bez doprovodu během a po jejich ilegálním příchodu do USA a během jejich umístění u nevhodných sponzorů ve Spojených státech, zahrnující domácí nevolnictví, sexuální zneužívání, Nucené práce, vykořišťování, ilegální zaměstnávání ve výrobě a další nevhodné a nebezpečné práce. Moderátorka televizní stanice Fox News Rachel Campos Duffy o zločinech spáchaných na dětech migrantů 26. dubna tohoto roku řekla: Během posledních dvou let se tato země stala mezinárodním centrem obchodu s dětmi a stojí zatím americká vláda. Za Bidenovy vlády přišly do této země ilegálně statisíce dětí. Jakmile se sem dostanou, je většina z nich prodána na sex, využita jako levná pracovní síla nebo donucena vstoupit do gangů. Tohle si nikdo nezaslouží obzvláštěné děti. Rachel Campos-Duffy toto masové obchodování, zneužívání a vykořišťování dětí migrantů nazvala nejtemnějším tajemstvím Ameriky. Očité svědectví o tom, co se děje s dětmi na jižní hranici USA, podala také Sheena Rodriguez, prezidentka organizace Aliance pro bezpečný Texas. Když se v Dubnu 2021 texaský guvernér Greg Abbott dozvěděl o obviněních ze zneužívání nezletilých dětí bez doprovodu ve federálním zařízení v texaském San Antonio, tak řekl – Během vlády Bidenovy administrativy bují zneužívání dětí. Bidenovu administrativu také vyzval, aby tato zařízení zavřela. Bidenova administrativa je místo toho dále rozšířila, aniž by to jakkoliv konzultovala s místními úřady. Žádám, aby kongres zahájil detailní vyšetřování federálních agentur odpovědných za schvalování smluv s těmito zařízeními. Sheena Rodriguez uvedla několik příkladů. Byla jsem také svědkem několika incidentů, kdy byli děti úmyslně dospělými ohroženy tím, že je tito dospělí přinutili vstoupit do smrtících proudů Rio Grande místo toho, aby prošli legálním hraničním přechodem o kousek dále. Setkala jsem se také s dospívajícími chlapci ve věku od 14 do 17 let, kteří tvrdili, že agenti kartelu často převážili děti přes Mexiko a drželi je ve skladech, kde hlídali ozbrojení členové kartelu. Mnohým bylo řečeno, že zůstanou u sponzorů v Americe. Setkala jsem se s několika tvrzeními, že se tito mladiství nikdy osobně nesetkali se svými údajnými sponzory a ani s nimi nekomunikovali. Od ledna 2021 na jižní hranici USA dorazilo více než 356 tisíc nezletilých dětí bez doprovodu, z nichž většina byla vpuštěna do USA. V mé oblasti severního Texasu se jich nyní pohybuje více než 10 tisíc. Bidenova administrativa přiznala, že po jejich vpuštění do USA místo jejich pobytu nesleduje, nikdo netuší, co se stalo s desítkami tisíc dětí. Další detailní svědectví poskytla také Jessica Wogan. Masová migrační krize vyvolaná pomílenou imigrační politikou Bidenovy administrativy způsobila nevyčíslitelné škody americkým komunitám, integritě našeho imigračního systému a tragicky i mnoha migrantům samotným. Tyto migranty tato politika zlákala k tomu, aby podstoupili riziko ilegálního překročení hranice, v důsledku čehož se dostali do spáru zločineckých pašeráckých organizací a státních agentur, majících na starost přesídlování migrantů, které zavíjají oči nad tím, co migranti zažívají během své cesty. Nejzranitelnější skupinou, která je Bidenovou politikou ohrožena, je více než 300 tisíc nezletilých, kteří do USA přišli za Bidenovy vlády, to jest od 20. ledna 2021. Celkem od roku 2012 přišlo do USA 660 tisíc nezletilých. Bez patřičné péče prošly sítí vládních agentur a spolupracujících organizací a byly předáni jen nedbale prověřeným sponzorům, kteří jsou v USA obvykle také ilegálně bez ohledu na jejich bezpečnost a zdraví. Několik závažných investigativních zpráv vypracovaných federálními agenturami USA a sdělovacími prostředky zdokumentovalo, jak americká politika a její praktiky usnadili nejen tuto vlnu masové migrace, ale i následné vykořišťování a zneužívání imigrantů. Tyto studie a zprávy odhalily četné případy zneužívání podvodů a obchodů za účelem komerčního sexu a nucené práce. Florická velká porota poznamenala: Některé děti nejsou vůbec děti, ale jsou to dospělí zločinci, některé děti jsou již členy gengu a je proti nim již vedeno trestní řízení, některé jsou donuceny k prostituci a sexuálnímu otroctví. Některé děti jsou kriminálními organizacemi využívány k získávání výz pro další imigranty. Některé jsou odeslány ke svým příbuzným, kteří je nasměrují do továren a dílen, aby splatili dluh svých rodin vůči pašerákům za to, že je propašovali do USA. Některé děti se vrátily do země svého původu, některé děti jsou svými tzv. rodinami opuštěny a stanou se chovanci státního systému ochrany dětí, nebo se stanou předmětem zájmu orgánů činných v trestním řízení, nebo úplně zmizí. Jessica Wogen uvedla příklady, jak jsou děti členy gangů zneužívány k sexuálním a jiným kriminálním účelům, například. V případu obchodování s dětmi za účelem jejich sexuálního zneužívání ve Virginii členy gengu MS13 byly mladistvé oběti po útěku z místa jejich ubytování ve Fairfaxu ve státě Virginia v rámci iniciačního rituálu přijetí do gengu strašlivě zbyty a poté byly opakovaně nuceny poskytovat za peníze sexuální služby členům gengu i cizincům. Cituji z jednoho soudního dokumentu. Poté, co nezletilé číslo 2 a 3 utekly společně 27. srpna 2018 útulku, byla nezletilá číslo 2 mnohokrát sexuálně zneužita členy a partnery gengu MS13. Podle nezletilé číslo 2 ji nezletilá číslo 3 řekla, že se bude věnovat sexu výměnou za peníze, jídlo a další životní potřeby. Bidenova administrativa zavedla politiku, která v masovém měřítku podněcuje k ilegálnímu vstupu nezletilých dětí bez doprovodu a je ku prospěchu pašeráků a obchodníků s lidmi, a to i s plným vědomím rizik, že taková politika ohrozí bezpečnost a blaho nezletilých migrantů. Někteří zastánci tuto politiku hájili v domění, že tato politika napomáhá sjednocení rodin, poskytuje lidem z nebezpečných krajin bezpečný přístav a je přínosem pro americké zaměstnavatele. Není však možné racionalizovat politiku, která napomáhá zneužívání a vykořisťování nezletilých migrantů tak dlouho a v tak velkém. Jakýkoli humanitární nebo ekonomický motiv nemůže ospravedlnit ani nahradit škody, které obětem způsobili pašeráci, obchodníci s lidmi sponzoři a dokonce i jejich rodinní příslušníci, kteří se na těchto strašlivých věcech podíleli. Floridský guvernér Ron DeSantis charakterizoval to, co se děje jako v podstatě největší operaci pašování lidí v americké historii. Senátor Josh Hawley se vyjádřil o Bidenově politice jako o největším gengu zabývajícím se pašování dětí a o největším gengu využívajícím děti k práci v americké historii. Televizní stanici Fox News řekl, že FBI se musí zapojit do hledání 85 tisíc nezlitilých migrantů, jejich stopu federální vláda ztratila a že by FBI také měla prošetřit to, jak Ministerstvo vnitřní bezpečnosti a Ministerstvo zdravotnictví a sociálních služeb zacházeli s nezletilými migranty. Toto je zločin. FBI se musí zapojit. FBI musí najít každé jednotlivé dítě z těchto 85 tisíc dětí, které se ztratily. FBI je musí najít. Potřebujeme, aby FBI prošetřila Ministerstvo vnitřní bezpečnosti i Ministerstvo zdravotnictví a sociální péče, abychom zjistili, kdo toto pašování umožnil, proč záměrně nedělají svoji práci a jestli tyto děti nechávají na pospas pašeráků z nedbalosti nebo záměrně. FBI se do toho musí vložit a hned teď musí zahájit rozsáhlé vyšetřování. Není pochyb o tom, řekl Jessica Wogan, že systém přijímání nezletilých migrantů ilegálně vstupujících do USA je nefunkční a že je třeba ho změnit. K vyřešení tohoto problému musí kongres změnit imigrační zákony a ovládnout výkonnou politiku, která podněcuje masovou ilegální migraci dospělých i nezletilých. Potřebujeme více příležitostí pro státní a místní vlády vyšetřovat a trestat obchodování s lidmi, ilegální migraci a pašování lidí, krádeže identity a ilegální zaměstnávání. Teď je tu politiko v překladu Echo 24. Replikátor šílená americká sci-fi zbraň proti Číně. Pentagon jich vyrobí desítky tisíc. Americká vláda a Pentagon představila nový strategický plán Replikátor, který sází na rychlou a levnou výrobu autonomních systémů a leteckých dronů určených proti Číně. Spojené státy se chystají do dvou let nasadit tisíce autonomních systémů proti mnohem větším zásobám tradičnějších zbraní v Číně. Nastal správný čas k tomu, abychom prosadili rychlé rozšíření inovativních technologií, řekla náměstkyně amerického ministerstva obrany Kathleen Hicksová. Průmysl je připraven a společnost připravena na změnu. Musíme to řídit zhora a dát tomu tvrdý cíl, dodala Hicksová podle spravodajského serveru Politico. Ambiciózní krok, který by měl odstrašit Čínu, přichází v době kdy eskaluje ruská agrese na Ukrajině. Záštitu nad vojenským programem Replikátor převzala právě náměstkyně ministra obrany Kathleen Hicksová. Největším paradoxem vojenských inovací je, že budete muset uzavírat velké sázky a zároveň je realizovat, uvedla Hicksová. Plánem projektu Replikátorská inovace je vyrobit tisíce autonomních systémů, za 18 až 24 měsíců, píše Ministerstvo obrany USA na svém webu. Hicksová odmítla přiblížit konkrétní platformy, které chce Pentagon vyrobit. Mělo by se jednat především o letecké, bojové, průzkumné a námořní drony a lodě bez posádky. Pentagon se pouze odkázal na konkurenční prostředí v obraném průmyslu a řekne více, až se dostaneme k výrobní schopnosti. Pentagon se obává hrozeb ze strany Číny v Tichomoří, kde by Peking mohl do konce desetiletí získat dostatečně velkou vojenskou sílu potřebnou k invazi na Tajvan. Vysoce postavení představitelé amerického ministerstva obrany svádějí náročný boj o rychlé posílení průmyslové základny kvůli tomu, aby doplnili vojenské zásoby raket, munice a dalších zbraní, které byly odeslané na Ukrajinu. Zaměřují se na ten typ zbraní a techniky, která by mohla být přínosná také během konfliktu Číny s Tajvanem, informuje oborový magazín National Defense. Autonomní zbraně jsou považovány za potenciální způsob, jak čelit početní převaze Číny v oblasti lodí, raket a vojáků v rychle se zužujícím prostoru. Podle zastánců je nasazení velkého počtu levných, postradatelných bezpilotních letounů rychlejší a levnější než použití vynikajících zbraňových systémů a ohrožuje menší počet vojáků. Jedním z hlavních cílů iniciativy Replikátor je poskytnout vzor pro budoucí snahy o rychlé zavádění vojenských technologií. Podle Hicksové by zkušenosti z programu mohly být použité v celém Pentagonu, vojenských službách i bojových velitelstvích. Ty části, které fungují, lze replikovat v celém oddělení, řekla Hicksová s tím, že cena projektu se pohybuje spíše ve stovkách milionů dolarů než v miliardách. A Pentagon bude muset navýšit některé výdaje. Dolary nejsou hlavní výzvou, tím je zprovoznění výroby a její rozšíření, podotkla náměstkyně. Hlavním cílem je vytvořit roje levných leteckých pozemních a námořních dronů, které by mohly zasáhnout nepřítele. Řekla, že zbraně by měly být provozu schopné do 18 až 24 měsíců a označila to za velkou sázku, která by měla konkurovat Číně v její schopnosti dopravit a nasadit na bojiště velké množství zbraňových platform, techniky a vojenských zdrojů. Replikátor se nebude týkat pouze schopnosti vyrábět tisíce dronů, ale také jde o schopnost replikovat technologický proces a realizaci. Technologie rojení bude jednou z prvních v rámci mnoha budoucích iniciativ, řekl šéf odboru pro obrané inovace amerického ministerstva obrany Doug Beck. Podle Beka se tedy nejedná pouze o výrobu, ale o samotný replikační proces a řešení problémů s ním spojených. Jedním z cílů je také vývoj bezpilotního podmořského vozidla nebo terénních automatických vozů určených pro průzkumné či útočné účely budeme stavět na tom nejlepším, co některé aspekty služby dělají a na čem spolupracujeme, řekl Beck s tím, že projekt Replikátor vzniká pod záštitou ministerstva obrany a spadá pod jeho oddělení obraných inovací. Myšlenka na nasazení tisíci člených rojů bojových dronů není ničím novým, jelikož v zábavním průmyslu je využívání dronových rojů poměrně časté a rozšířené. Roje dronů se často používají v rámci divadelních, cirkusových, hudebních či dalších audiovizuálních show, kde stovky dronů vytvářejí na obloze světelné obrazce a podobně. Válka na Ukrajině ukázala hned několik nových strategických či válečných taktik, technik a postupů pro použití bezpilotních prostředků. Naposledy jsme na pozoruhodné využití dronů na ukrajinském bojišti upozornili v deníku Echo 24. Na sociálních sítích se rozšířil videozáznam, který ukazuje důležitost bojových a průzkumných dronů v rámci moderní války. Ukrajinský průzkumný dron mapuje bitevní území a díky jeho informacím ukrajinská jednotka zjišťuje, že několik desítek metrů od nich se skrývá skupina ruských okupantů. Díky dronovým záběrům Ukrajinci rychle a pohotově zareagují a vojáky Ruské federace okamžitě zlikvidují. Dále tu mám dzeň RU. Ještě jste si neuvědomili, co Rusko připravuje a co je hlavním smyslem surovikinova nového stanoviska. Bohužel je u nás stále hodně lidí, kteří nechápou pravou podstatu současného dění nebo ji špatně odhadují. Právě proto neustále slýcháme o Putinově pomalnosti a nerozhodnosti. Někteří lidé skutečně nechápou skutečný význam toho, co se děje, jiní se tímto způsobem jen snaží vnést do naší společnosti rozkol. To, co se děje, bychom neměli považovat za nějaký lokální konflikt na území sousedního státu. Ve skutečnosti vidíme konfrontaci mezi kolektivním západem na straně jedné a Ruskem na straně druhé. A musíme si uvědomit, že tento konflikt neskončí remízou. Rozhodně skončí vítězstvím jedné ze stran, jiné možnosti neexistují. Žádné mírové rozhovory, možná i principiálně nemožné, by vás neměli zmást. Pokud k ním dojde, budou mít pouze dva významy. Buď to bude pauza pro přeskupení sil a další přípravy, nebo to bude něčí kapitulace. A znovu opakuji, že mluvíme o kolektivním západu a Rusku. K případné pauze se nyní přistupuje různě a je třeba si uvědomit, že hlavní není samotná pauza, ale její podmínky a to, jak ji každá strana využije. Takže jak Západ, tak Rusko mohou pro sebe získat pozitivní momenty, a vůbec není jisté, že kolektivní Západ je využije lépe než my. V konfrontaci zatím jednoznačně vítězí Rusko. Vítězství se netýká jen území, ani ne tak o území. Hlavní je něco jiného. O to, jak vyčerpané jsou zdroje jednotlivých stran. A zde zdroje Ruska nejenže nejsou vyčerpány. Ale každý měsíc se zvyšují. V této době zdroj západu slábne, protože už našim protivníkům dal téměř vše, co mohl. Nyní nám zbývá poslední argument v podobě F-16. Tento argument není tak důležitý pro operaci, ale nebezpečný pro bezpečnost naší země. Vždyť hlavním úkolem těchto dodávek bude zajistit schopnost úderu raketami dlouhého doletu. A je třeba si uvědomit, že jde o poslední argument západu. Pokud nezabere, zbývají dvě možnosti. Buď otevřený vstup do konfliktu, nebo kapitulace za podmínek Ruska. Je však důležité pochopit, že tento krok není zaměřen na samotné divadlo bojů. Při vší úctě k F-16, tento zastaralý model nespůsobí významnou změnu v poměru sil. Cíl je zcela jiný. V kombinaci s prohlášeními našeho nepřítele o přípravě téměř 200 000 bezpilotních letounů je snadné odhadnout, jaké jsou hlavní cíle západu. Nepotřebují průlom v divadle, potřebují průlom v situaci uvnitř Ruska. Velmi dobře chápou, že jen tak dosáhnou nebo mohou dosáhnout vítězství. Jejich plán je velmi jednoduchý: provést údery na ruském území tak, aby měli široký ohlas u veřejnosti. A to nejen v médiích, ale i tak říkajíc in natura. Kalkulují s tím, že pokud se rusové žijící na poměrně velkém území země budou najednou cítit nechránění, povede to až ne k přímým nepokojům, ale alespoň k problémům pro Putina v prezidentských volbách. Člověk tedy nemusí být velký vizionář, aby předpokládal, že hlavní úder přijde v období před prezidentskými volbami a za tímto účelem nyní na západě probíhají přípravné práce. Ale Rusko a jeho vedení to chápe naprosto přesně. Proto se na to připravují všemi možnými způsoby. I Shoiguovo prohlášení během inspekce obranných závodů o nutnosti vybudovat radary o tom vypovídá. Ostatně radary se týkají spíše obrany. No a hlavním krokem v přípravě země na odražení této provokace bylo jmenování generála Surovikina do funkce šéfa koordinačního výboru pro protizdušnou obranu při radě ministerstva obrany. A je třeba si uvědomit, že tento krok je naprosto logický. Generál Surovikin se již projevil jako mistr v budování pozemní obrany. Takzvaná surovikinová linie se stala nepřekonatelnou překážkou na cestě našich nepřátel. A to není jen náš názor. Téměř všichni západní odborníci to říkají jedním hlasem. Nyní je čas vytvořit něco podobného na obloze, aby nás to chránilo před činy západu. Ale nejpozoruhodnější na tom je, že mluvíme o koordinaci prostředků protizdušné obrany nejen Ruska, ale celého SNS. Zjednodušeně řečeno zapojeny budou všechny prostředky protizdušné obrany, které se nachází na území zemí SNS, samozřejmě jsou členy CSTO. Především však samozřejmě hovoříme o Bělorusku. Konec konců právě z tohoto směru bychom měli očekávat největší ohrožení našeho území, což nedávné události v Pskově jen potvrdili. Podle mého názoru má surovikin dost často na to, aby vše zorganizoval na patřičné úrovni. Není třeba pochybovat o jeho schopnostech a pokud budou podpořeny potřebnými dodávkami prostředků protizdušné obrany a radarů, pak bude nepřítel čelit tomu samému, co vidíme nyní na Zemi. Pro Rusko je velmi důležité, aby nedovolilo Západu realizovat svůj plán. A znovu připomínám, že je určen pro vás a pro mě, abychom podlehli panice a musíme pochopit, že neexistuje plot bez děr a žádný systém protivzdušné obrany není stoprocentně účinný, takže k nějakým potížím klidně může dojít. A tady je naše správná reakce na takové možné události pro zemi neméně důležitá než práce našeho vojensko-průmyslového komplexu a surovikina. A máme tady Viktorii Nulandovou, Gray Zone ve zpracování a překladu Pokecu 24. Viktoria Nulandová byla během cesty do Afriky na pokraji zoufalství. Náměstkyně ministra zahraničí USA Victoria Nulandová byla na pokraji zoufalství během své červencové návštěvy Jižní Afriky kvůli státnímu převratu v Nigeru, tvrdí Gejzone s odkazem na jeho afrického úředníka. Když Nulandová 29. července cestovala do Jižní Afriky, její pověst hrubého nástroje k obraně hegemonistických zájmů Washingtonu ji předstihla, poznamenávají noviny. Jak však řekl Grayson, jeho africký představitel, pod podmínkou anonymity, americká diplomatka a její kolegové v týmu zjevně nebyli připraveni na převrat v Nigeru, který svrhl pro západní vládu jen hodiny předtím, než zahájila svou cestu po regionu. Za více než 20 let práce s Američany jsem je nikdy neviděl v takovém zoufalství, řekl Zroj. Řekl, že po příletu do země byla Nulandová úplně zaskočena větry změn, které se valí africkým regionem. Zároveň úředník poznamenal, že zástupkyně ministerstva zahraničí USA se obrátila na Jihoafrickou republiku s žádostí o pomoc v reakci na regionální konflikty, včetně konfliktů v Nigeru. Pro Nulandovou bylo zjištění, že vyjednává z pozice slabosti pravděpodobně hrubé probuzení, zhrnuje Grayzore. Během poslední dekády a půl se Viktoria Nulandová etablovala jako jedna z nejtvrdších a nejúčinnějších agentek západem řízených operací pro změnu režimu na ministerstvu zahraničí. Na konci července nigerská armáda během projevu v Národní televizi oznámila, že prezident Mohamed Bazoum byl svržen, hranice byly uzavřeny a byl vyhlášen zákaz vycházení velitel prezidentské gardy generál Abdurrahman Tiani vystoupil ve státní televizi v Nigeru jako šéf Národní rady na obranu vlasti, tvořené účastníky převratu. Představitelé většiny západních zemí a regionální organizace ECOVAS převrat odsoudili. Podle ministerstva zahraničí Nulandová uspořádala v srpnu konferenci o situaci v Nigeru, po schůzce diplomatka uvedla, že kroky armády, která se chopila moci, nejsou v souladu s ústavou země, ale Spojené státy budou nadále hledat diplomatické způsoby, jak konflikt vyřešit. A teď se podívejme na ekologii. Natural News a Ethan Hoof Nový dokumentární film s názvem Vrženo do větru – Upozorňuje na znepokojivou skutečnost, kterou zelení aktivisté zmiňují jen zřídka, pokud vůbec, o tom, že jejich milované větrné turbíny zabíjejí mořské živočichy. Ukazuje se, že tato obrovská hlučná kovová monstra, která pokrývají pobřeží, zabíjejí mořské savce, včetně velryb a delfínů. Film dokumentuje překvapivě hlasitý sonar o vysokém decibelovém tónu, který větrné turbíny vydávají při měření nejmodernějšími hydrofony, říká producent filmu Jonach Markovič. A také ukazuje, že zvýšená lodní doprava související s větrným průmyslem přímo souvisí s konkrétními úhyny velry. Kvůli rostoucímu větenému průmyslu se velryba biskajská, nazývaná také velryba černá, již blíží k vyhynutí. Její populace klesla během několika málo let ze 400 na 340 jedinců. K 1. prosinci 2022 bylo na východním pobřeží USA zaznamenáno více než 60 úmrtí velryb všech druhů, přičemž tento počet se od roku 2016 výrazně zvýšil. Došlo k tomu ve stejné době, kdy se začal rozjíždět větrný průmysl, říká Markovič. Zeleným aktivistům nezáleží na zvířatech ani na životním prostředí, jde jim jen o peníze. O tom všem bylo vládám předloženo mnoho důkazů v naději, že zastaví rozšiřování větrných turbín, ale narazili na hluché nebo tvrdohlavé uši. Navzdory neustálým varováním předních ochranářských skupin a špičkových vědců z amerického Národního úřadu pro oceán a atmosféru, projekty větrných turbín pokračují podle původních plánů. Kromě hrozby sonaru o vysoké hladině decibelů jsou velryby, delfíni a další mořští savci poškozováni lodní dopravou spojenou s větrnými turbínami v oblastech, kde v minulosti žádný provoz nebyl, vysvětlují zprávy. Pokud jde o sonar, velryby jsou dezorientovány zvuky, které slyší zvířících turbín. To způsobuje, že se mláďata oddělují od svých matek. Čím se dostávají do přímého nebezpečí, ať už kvůli lodní dopravě a nebo kvůli tomu, že se zatoulají do horších kemných oblastí. Stejní lidé, kteří prosazují zelenou větrnou energii, se během prezidentství Donalda Trumpa úplně zbláznili a obvinují ho z oddělování dětí migrantů od jejich rodičů na jižní hranici. Přestože větrné turbíny způsobují velrybám a delfínům přesně totéž protože oddělují mláďata od matek a vystavují je předčasné smrti, zelení aktivisté chtějí stále více větrných turbín. Nic z tohoto rozšiřování větrné energie by však nebylo možné nebýt provizí v hodnotě milionů dolarů, které větrný průmysl poslal nejméně třem významným ekologickým organizacím, aby získal jejich požehnání. Peníze a ekologické skupiny s pochybnou etikou a charakterem mohou snadno způsobit, že se začnou prosazovat věci, které poškozují životní prostředí. Stačí si za to nechat dobře zaplatit. Do tohoto schématu jsou zapojeny i velké technologické společnosti, přičemž Facebook již cenzuroval příspěvek, který spojoval úhin velryb s větrnou energií u východního pobřeží Spojených států. Je jasné, že lidé nemohou důvěřovat vládám a organizacím, jako je Národní úřad pro oceán a atmosféru nebo Úřad pro zprávu oceánské energie. Dvěma vládním agenturám, které opakovaně zradili důvěru veřejnosti a po léta sloužili mocným zájmům průmyslu. Napsal Michael Schellenberger v článku pro New York Post. Může existovat něco méně udržitelného než velké kovové konstrukce umístěné ve vodách s křehkým a často ohroženým mořským životem? V jakém okamžiku se společnost začne probouzet a uvědomí si, že zelená energie je obrovský podvod, který planetě pravděpodobně více škodí, než prospívá? Závěr. Není divu. Že na plachetnice v okolí Španělska a u vjezdu do Středozemního moře útočí velryby, napsal jeden z komentátorů. Velryby nenávidí hlupáky z větrných elektráren víc než pravicově smýšlející lidi. Jdeme dál. Zvědavec přetiskl článek Eleny Pustovojtové ze století R.U pod titulkem Kolik stojí svoboda projevu. Naprostá a ničím a nikým neomezovaná a žádnému nátlaku nepodléhající západní svoboda slova vlaje nad světem jako prapor v krásném oparu, který zakrývá absolutní závislost každého slova na peněžence, která ho platí. Obvinění ruského tisku, stejně jako čínského, syrského, iráckého a mnoha dalších, se stalo pro západní média povinným, aby obvinila ruská, stejně jako čínská, syrská, irácká a mnohá další média z toho, že jsou vládně angažovaná a proto nejsou schopna svým čtenářům a divákům zprostředkovat v uvozovkách pravdu a vychází z hadrové představy o americké svobodě slova, které mnozí věří dodnes. Pokud z této formulace se třesete prach, Měla by vypadat přesně jako první dodatek americké ústavy. Kongres nesmí vydat žádný zákon, který by respektoval náboženské zřízení, nebo zakazoval jeho svobodné praktikování, nebo omezoval svobodu slova nebo tisku, nebo právo lidu pokojně se schromažďovat a žádat vládu o nápravu stížností. To je v podstatě pravda. Kongres žádný takový zákon nevydává. Aniž bychom se pouštěli do diskuze o tom, zda je západní vzorec svobody projevu života schopný, podívejme se, jaký je nyní. Nesvoboda ruského tisku by vypadala jako mravenec před sochou svobody na ostrově svobody v horní části New Yorkského zálivu, ale zde je, jak to ilustruje americký Information Clearing House. Američtí experti zvučných men, v spojení s akademickými organizacemi, nyní burcují srdce a formují mysl v tisku doma i v zahraničí ve prospěch nekonečného konfliktu na Ukrajině. Proč? Hádejte, jaký mecenář s hlubokými kapsami se skrývá pod tímto povrchem. Již samotné položení takové otázky lze v USA považovat za směšné. Dnes je již dobře známo, že Pentagon během války v Iráku využíval a platil vysloužilé generály, kteří vystupovali v televizi a rozhlasy jako vojenčtí analytici, aby propagovali plány Bushovy administrativy v Perském zálivu. Vypadá to směšně, jako kdybyste diskutovali s klaunem Ronaldem reklamní postavičkou McDonald's o nedostatcích Big Maců. Nyní generály nahradili experti z think tanků, které připomínají spíše samoobslužné prádelny pro praní špinavého prádla zvláštních zájmů, říká autorka Rachel Marsdenová. Že bych to nevěděla, bývala jsem ředitelkou jednoho z nich. Vzpomíná, jak každou středu přicházeli do jejich kanceláří ve Washingtonu vysocí představitelé Bushovy administrativy, aby jim vyložili hlavní body programu na týden a požadovali jejich propagaci na veřejnosti. Experti Think tangu byli najímáni na základě politického lakmusového papírku, aby se zjistilo, zda jejich názory odpovídají názorům organizace. Když se přestali shodovat, byli buď propuštěni nebo odešli sami. Bylo a je to směšně jednoduché. Dárci, z níž mnozí jsou slavní milionáři a miliardáři hnaní vášně řešit určité problémy určitým způsobem, přicházeli a výslovně o to žádají výměnou za otevření peněženky. V některých případech ty tanky zřizují celé projekty nebo oddělení, která jsou financována jediným dárcem jde o bohaté a mocné lidi obvykle s politickými nebo investičními zájmy kteří profitovali z formování názoru establishmentu ve svůj prospěch a chtěli to udělat beze stopy a jak to udělat lépe než zakrýt své vlastní zájmy lesklou patinou důvěryhodného odborníka ptá se information clearing house a zatímco generálové během války v Iráku byli klidně používáni jako kladiva na prorážení zájmů vojensko-průmyslového komplexu, noví hlasatelé nekonečného ozbrojeného konfliktu na Ukrajině jsou v drtivé většině subtilnější. Studie zjistila, že 50 předních amerických think tanků obdrželo od vlády USA a jejich dodavatelů a výrobců obraného materiálu více než miliardu dolarů, včetně největších příjemců výrobců zbraní pro Ukrajinu. Kdo přesně to jsou? Hlavními příjemci těchto finančních prostředků byly Atlantic Council, americká nadace Hermana Marshalla, Brookings Institution, Heritage Foundation, Centrum pro strategická a mezinárodní studia, New America Foundation, RAND Corporation, Centrum pro novou americkou bezpečnost, Rada pro mezinárodní vztahy a Stimsonovo centrum. To jsou hlasy, které obyvatelům Evropy a Spojených států zpívají nové Drank nach Osten. Zatímco v jejich peněženkách šustí miliardy dolarů a eur. Například Heritage Foundation je nejhorlivějším zastáncem intervence, zatímco Atlantic Council a German Marshall Fund prakticky posílali síly NATO na Ukrajinu. A skutečnost, že například Rent Corporation zaměstnává nejen papoušky hlásající cizí hlasy, ale také systémové analytiky a vědce specializující se na vesmír a informatiku, jen napomáhá zvyšování ceny služeb. Červnová analýza mediálního pokrytí americké vojenské intervence na Ukrajině, kterou provedl Greensyho institut pro odpovědné vládnutí, uvádí následující skutečnost. V 85% případů přípravy analýz situace na Ukrajině získaly think tanky finanční podporu amerického obraného průmyslu. A pokud je to pravda, pak čelíme skutečnému, expertnímu spiknutí, jehož cílem je přesvědčit americké daňové poplatníky, aby pokračovali v zaplavování Ukrajiny zbraněmi a slepě kryli vysoce výnosný byznys skupiny aktérů podporovaných Pentagonem, kteří si navzájem zpívají o nutnosti porazit Rusko. Chovají se stejně jako klimatologové, kteří ze změny klimatu udělali nekonečné financování a věčné ospravedlnění své existence a chrání svou dojnou krávu všemi prostředky. Vzpomeňte si, jak rychle se západní experti vrhají na analýzy a informace téže Russia Today, vždy ti podporuje ruská vláda. Člověk by musel být velmi omezený, aby nevěděl, že Russia Today je oficiální publikací Ruska, zde není problém s transparentností. Podle Quincyho institutu zhruba třetina předních zahraničně politických think tanků nezveřejňuje financování Pentagonem. Takoví experti se snadno dostanou do vládních pozic, kde v politice realizují to, na co je zvykne peněženka klienta. Proč to američany nezajímá? Souhlasíte, těžko lze nazvat protest několika desítek lidí, kteří 6. srpna před sídlem OSN v New Yorku vyzývali k zastavení zbrojení na Ukrajině, k zahájení jednání bez předběžných podmínek a k co nejrychlejšímu rozpuštění NATO. Je to proto, že podle propočtu Heritage Foundation stála podpora Ukrajiny zatím každou rodinu ve Spojených státech jen 900 dolarů. Uvádí Daily Signal. A teprve, až jejich americká peněženka utrpí mnohonásobně více, mnohonásobně více bude pochopení, že poplatky analytiků války do posledního Ukrajince a více než 60 miliard dolarů Kijevu již na tuto válku vyčlenili, zaplatí sami Američané. A v ulicích bude znít úplně jiná hudba. a je tu vaše věc. Arogantní vláda se s občanem voličem nebaví. To, že se ministři, včetně předsedy Fialy, při interpelacích v poslanecké sněmovně nevyjádří dostatečně a vůbec, je jedna věc. Dotazy jsou ve směs opozice, ale že přehlíží i opakované dotazy od občanů má za následek, že podle posledních průzkumů jí důvěřuje jen něco málo přes 2 občanů. Kdybychom byli v klidných vodách a ne v propadu ekonomiky v mnoha směrech, dalo by se chování vlády vysvětlit pochopitelnou neochotou bavit se s otravnými troly, kteří vymýšlejí problémy tam, kde nejsou. Ale zjevná a nezávislými odborníky pojmenovaná chybovost v rozhodování, včetně konkrétních návrhů opozice, to vše je bohorovně přehlíženo, zvláště když na řadě ministerstvech se sedí ministři v daném oboru zdatní, což je vrchol arogance s nedozírnými následky. Konkrétní příklad. Když mám nahý zadek a snažím se ho zakrýt fíkovým listem ze snížené valorizace důchodů, daňovým šachováním a tak dále, nemohu současně nakupovat vojenskou techniku za více než 100 miliard korun. Nic na pohledu na pětikolku nemění skutečnost, že někteří vládní poslanci nesouhlasí s tímto záměrem, protože při případném hlasování o nedůvěře vládě nevybočí ze své 108 množiny, protože vědí, že řada z nich, zvláště z těch menších stran, jsou v poslanecké sněmovně na jedno volební období a plat cirka přes 100 000 Kč měsíčně se hned tak jinde nenajde. Tady se naplno projevuje abstrahování názorových rozdílů a to jen za účelem porazit babiše. Názorové rozdíly jsou ještě potrženy absencí především v malých stranách osobností vhodných do vyšších funkcí. Samozřejmě se hned vkrádá otázka, zda by si Babiš s obtížemi doléhajícími na stát neporadil lépe, tím neomlouvám chyby, kterých se dopustil, co by šéf vys například vykoupit minoritní akcionáře Čezu a podobně. Čistou a jednoznačnou arogancí moci si lze vychovat na videu z předvolebního hlásání Fialy, kde sliby s kritikou Babiše stoupají nad oblaka a hned na to projev předsedy vlády ze současnosti o 180 stupňů jinde. Samostatnou kauzou je Ukrajina především angažovanost vlády. Pomáhat je jistě na místě, ale při státní pokladně v mínusu je za poklepání na rameno dost velký luxus být hodně vepředu v programu pomoci při přepočtu na hlavu. Více desítek miliard přímo na Ukrajinu a další miliardy doma v rámci migrace. Tady jako maják reprezentující neschopnost ční nedostatečná evidence příchozích, kdy jako objev roku jsme byli svědky skutečnosti, kolik je na Ukrajině obyvatel tmavé pleti. A korunu tomu nasadili šikovní cestovatelé mezi úřady, kde vyfasovali násobek dávek x 5000 což je jen konkrétní následek selhání ministerstva vnitra v čelem s panem Rakušanem a přímo naplnění výstižného hesla káže vodu a pije víno je personální politika, která je přímo úměrná slepení pěti stran a následně jejich požadavkům. To bylo útoků na Babiše, jak má snížit administrativu a dnes, ej Helenově, desítky politických náměstků, poradců a tři ministerstva, více různých poradců, cirka 330 nových postů, samozřejmě s nataženou dlaní a navýšení vlastních platů je jen morální kaňka na všechny řeči, hlavně stanjury, o nutnosti šetřit. Takhle ovšem média psát nemohou a nesmí, ale nestačí jen Ukrajina na pokrytí mediálního prostoru. Je potřeba dát ovečkám něco domácího, ale co půjde mimo nás, šup, a už tu máme aféru Blažek. Ti dva, tedy Blažek a Nejedlí, už spolu dojednali lecos a světe div se, i tuto vládu. Ani se nedivím, že se Babiš na sociálních sítích nad tím pokrytectvím tak rozohnil. Nejsem sám, koho děsí představa, že tato grupa dovládne až do příštích voleb. Ovšem muselo by se stát něco mimořádného, nep nějaká stotisícová demonstrace na Václaváku, kterou tisk obvykle poníží, tak pod 80 moc nezmění. Jistě demonstrace ano, ale něco na úrovni generální stávky by mohlo zabrat. Avšak při pohledu na hrobaře České republiky musím v zápětí o svých slovech z 50% pochybovat. Tak nevím. Asi musíme do té ekonomické žumpy spadnout, aby bylo jasné, z čí viny a kdo nám pomůže ven. A na závěr je tu nekorektní fejeton. Brána radosti je poučné si občas přečíst nějaký ten mainstream. Dozvíte se tam o věcech epochálního významu, no posuďte sami. Nedávno se v centru Vídně, v historickém centru této rakouské metropole, kousek od dvou katolických svatostánků, kostela svatého Petra a katedrály svatého Štěpána, objevila pět metrů vysoká růžová instalace která znázorňuje ženské přirození se zuby na vnitřních stranách. Prý to umění ve veřejném prostoru, v jeho šrámci dostávají autoři možnost, aby dočasně zkrášlili jednu z nejvýstavnějších ulic Rakouské metropole. A letos spadla volba na výtvor 38-leté estonské umělkyně, no umělkyně, Kris Lemsaulové. Název díla je chará, což je odvozenina ze starořeckého slova, které znamená radost a prý představuje portál ve tvaru vagíny, skrz níž přichází na svět nový život, nové vědomí. To tvrdí autorka. Přiznám se, že v první chvíli, když jsem fotku toho umění viděl, mě napadlo David Černý. Ale pak jsem četl dál. Kajícně se doznávám, spletl jsem se. Jak vidno i v dalších zemích mají geniální umělce jdoucí s dobou. Vagína dentata. Tedy jestli takhle vypadá dámské přirození, tak co jsem to až do posud? No nic, jen si nějak neumím představit, že by tohle představovalo radost a dokázal by přesto vzniknout život. Leda by ty zuby byly mlíčňáky. Ale ať se na to dívám, jak si dívám, já tu Pipinu v tom prostě nevidím. Ovšem je pravda, že jsem dosud neviděl žádnou estonskou. A navíc vám řeknu, že je klika, že jsem se s touhle pokrokovou umělkyní nikdy nepotkal a doufám, že podobnou kliku měli všichni muži na této planetě, protože jestli tohle veledílo sochala podle sebe a detaily studovala v zrcadle, tak potěž Bůh. Tuhle radost bych s ní sdílet opravdu, ale opravdu nechtěl. A představte si, kdyby jí měla motorovou. Ale to u takových a podobných není moc pravděpodobné a už vůbec nepřijatelné, protože by za ní zůstávala výrazná uhlíková stopa. Alternativně by také mohla být autorka nějaký přeoperovaný chlap, který se inspiroval pohledem do zrcadla a to víte, chorý mozek vidí lecos. Stejně ale nějak nad cíli mého chápání, proč se dnes každému chorému mozku říká umělec. Měl jsem kdysi moc pěknýho hafana, který dokázal do trávy udělat daleko zajímavější dílo. Inu měl jsem psa umělce. Nějak mi to něco připomíná. Na nic nejsou peníze, ale na kulturně politicky uvědomělé a angažované umění se peníze vždycky najdou. Ano, ano, i na palubě potápějícího se Titaniku také hrála kapela. Prý bohu blíž. Je velmi depresivní, když zjistíme, že jsme zase momentálně opoždění za západem, i když Vídeň je východněji než Praha. Musíme se smutkem v duši konstatovat, že nás Rakušáci opět trumfli. Dosud jsem žil v přesvědčení, že sochy a pomníky se staví jen tomu a těm, kteří jsou na věčnosti, a oni si tam nechali postavit sochu vchodu do budoucnosti. Ale na všem špatném je něco dobrého. Od nás se do světa rozšířilo slovo robot a tunel a tak nás jisto potěší, když se dozvíme, že jsme zase dali světu něco nového a svět nám musí závidět to, jak se slabomyslnost jednoho pražského demokratického umělce a pražských zastupitelů šíří dál do té svobodné Evropy. Mimochodem, tak mě tak napadlo, že kdyby ti dva, tedy ta Estonka a onen výše zmíněný pražský demokratický umělec to dali dohromady, tak by mohlo vzniknout gigantické dílo galaktického významu, v němž ta její brána radosti ukousne onen falus z Brna. Na závěr ale musím říci, navzdory všemu tomu optimismu, který ve mně tohle umění zanechává, že mám v této souvislosti přece jeden obrovský problém. To, když zahlédnu pultík parlamentu a vidím tam samá díla estonské umělkyně. A klidně si mě kritizujte. A to je pro dnešek vše. Teď už se od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek. Ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.